výhoda tohohle pořadu je, že už jenom sedím. Já jsem si už ani nebral kalhoty, já takový teplák jen. Naši český kolegovia. Najdu si tě. No vidíš. To byla indicie nebo vzkaz panu Prachařovi? Tak obojí. Tiež radí hádajú. Když vykonáváte svoje povolání, jste v prostoru? Vaša obľúbená zábavná show. Já bych to upřesnil, tu otázku. Já ne. Trochu inak. My jsme taková chráněná televizní dílna. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.